Ahojte, takže vítame vás znova. Veľmi, veľmi dúfam, že sa nám to tentokrát podarí. Mojím hosťom dnes je Daniela Torp, s ktorou budem robiť toto vysielanie. Budeme sa rozprávať o sexuálnom živote partnerov a špeciálne z pohľadu žien po narodení detí. A myslím si, že taká veľmi aktuálna téma ešte aspoň tak si myslím, že pohľadu žien, a tak myslím si, že sa to týka nás oboch pohlaví, ale myslím si, že väčšina ľudí to tak nejako má, že ono sa skutočne veľa zmení narodením prvého dieťaťa a ešte viac možno narodením toho druhého dieťaťa, čo sa týka partnerov. Takže vítam vás všetkých, naozaj sa veľmi teším a takto držím palce, aby sa nám to podarilo prepojiť sa s Danielkou, ktorá je už teraz, myslím, že už nás sleduje. Ja idem, áno, idem ťa pridať, Danielka, takže už ťa pridávam. A takto držím palce, aby si teda aj fyzicky k nám prišla. Ježišmaria, ja sa tak teším. Danielka, počuješ nás? Áno, áno, slyším, vidím. Dobre, už máme aj obraz. Bože, ja som taká šťastná, ľudia. Ja som sa na toto vysielanie tak hrozne tešila. Vy mi nebudete veriť. Danielka, ďakujem. Ja som taká nadšená, že som, musím sa teraz sústrediť, ako ťa mám predstaviť. Ďakujem veľmi pekne. Ja som ráda, že sme to zvládli. My sme obie taký netechnický typy, takže to neberu ako veľký úspech. My sa veľmi tešíme a zároveň vás všetkých vítame. Ja vám presne poviem, že prečo ja sa takto veľmi teším. Daniela je jeden úžasný človek. Teda je to naša sestra Češka, ako počujete, ja som aj rada, že robíme toto vysielanie v česko-slovenčine a dneska sa budeme rozprávať o takej šteklivej téme, ale myslím si, že veľmi, veľmi aktuálnej, pretože všetci si to tak šuškajú. Máš aj ty taký pocit, že tí ženy si to tak šuškajú a možno aj spadni mi teraz, keď si už tu. Všetci si to tak nejako šuškajú, ale nikto o tom nehovorí tak nejako nahlas. A ja si myslím, že je to tak niečo dôležité, že som naozaj veľmi vďačná, že sa môžeme o tom porozprávať nahlas. Veľmi by som chcela, žienky, aby to bolo aj také interaktívne. A keď nemáte ten chochmes, lebo je to také citlivé, že aj nám napísa, ale ja by som bola veľmi rada, keby ste nám aj do komentárov napísali. Ale kebyže náhodou aj nie, tak Daniela je tu naozaj robiť tú prácu fantasticky. Ja viem, za chvíľočku poviem niečo o nej viac. Aj tak oficiálne. Takže ak máte nejaké otázky, a už to chcem dopredu povedať, ona je ten človek, ktorému sa môžete ozvať. Môžem tak povedať, hej? A určite nám potom dá... Ako? Teď je ten často prolomiť. Ale nie len tak, ale naozaj chcem... Tak, chcem im dať možnosť a Danielka nám určite pošle potom nejaký link na svoj kontakt, prosím ťa, daj nám niečo. Ale ešte vlastne nič neviete, takže ja to len tak dopredu hovorím. Danielka je intimity coach, ako by sme to po česko-slovensky povedali, takisto asi, hej? Venuje sa vzťahom, špeciálne intimite a teda párom. Ona hovorí o sebe, že teda aj vnútorne verí, že kľúčom k intimite a k úspechu samotnému životnému, a to nehovorím len, že peniaze, financie, ale úspechu, čo ja považujem za úspech, že všetko v mojom živote funguje, že kľúčom k tomu je láska. A ja to tak tiež cítim inač. A je to hlavne láska k sebe samému, aby som to teda dokončila. Takže z toho vlastne vychádza všetko, čo učíš a ľuďom pomáhaš. No a ešte trošku prečítam, aby som to tak... teda trošku aj z webovej stránky jej, čo sa týka toho, čo ponúka v oblasti koučovania, sa zameriava predovšetkým na rozvoj intimity, pracuje s jednotlivcami aj s párami a taktiež absolvovala kalifornský výcvik pre profesionálny sexuologický bodywork, a čo je veľmi, určite nám o to povie viac, lebo ja o tom tiež ešte chcem viac vedieť. A s klientkami pracuje, alebo s klientmi pracuje predovšetkým v rôznych traumatických oblastiach aj telesného prežívania a sexuality. Venuje sa aj predpôrodnej príprave pre páry a jednotlivcov a tak ďalej, aby som... Vieš čo, nie, ale
ty si to zasloužíš, takže já jsem to chcela tak jako zachytit aspoň na ten začátek, kým se spojíme do témy. Hej, hej. A začneme pre vás všetkými možno takou otázku a teraz pojďme do toho, hej, že sexuální život. A teraz úplně jdem také, že na tělo. Že od 1 po 10, pokiaľ 10 je také, že wow, u nás to jakože fičí. A jedna ten je první také, rok, že... jako, pojďme dát 10 jako ten první rok toho vztahu s každým, když se zamilujeme a máme nový vztah, že, takže to je 10, jo, frčí to samo, je to super. No, No. A teraz, hej, alebo ak len prostě, ak nechcete dávat skóre, čo úplně chápem, hej, lebo, ale aspoň vnútorně si tak pouvažujte sami pre seba, že asi kde by ste sa tam tak zaradili, také, aby sme to mali aj interaktívne. A vy nám aspoň do komentáru napíšte, či vás táto téma zaujíma a koľko máte detičiek treba. Hej? Aby to bolo také, otvorme tak tému. No, Danielka, ty mi nám povedz trošku o sebe, teraz ti nám slovo, kto si, čo si, ako si sa k tomuto všetkému dostala. Asi tak začneme. Dobře, děkuji za slovo, děkuji za představení. Já jsem se k tomu samozřejmě dostala na základě svých problémů, svých věcí, které jsem řešila. A vlastně tím, že jsem jich měla hromadu, velký kopec, velký batoh, zvláště v tom tématu té sexuality a intimity. A později teda i mateřství, to jsem tak jako slyšela, že to vlastně pro mě jsou jako tři nejtěžší životní jako témata. Což spolu samozřejmě úzce souvisí, tak, no, tak jsem se tomu prostě musela věnovat víc než v ostatní, protože jsem to chtěla změnit a tím pádem jsem prostě nabrala ty všechny ty zkušenosti, jak jsem si řešila ty svoje problémy a ty svoje prostě věci, tak jsem musela jít fakt do hloubky, tak jsem začala dělat tenhle trénink, tam ten trénink, no a pak jsem to nějak tak začala prostě přátelům radit a tak a ono to fakt fungovalo. Tak se mi to zalíbilo, že to funguje. No, tak pak jsem si asi za... Vlastně v podstatě, když už mi začaly ty přátelé vodit lidi, kterých jsem neznala a bylo mi to jako fakt blbý do bytu, jako si přivádět cizí lidi, protože tohle téma je hodně jako tenkej led, takže jsem hodně se bála prostě, jakoby, aby nevzniklo nějaký nedorozumění a tak. Takže pak jsem si vlastně otevřela první centrum a v Čechách, v Plzni. No a je to vlastně pořád se učím. Pořád prostě se zdokonaluju, pořád vlastně propojuju ty témata, protože ono to není jenom o té sexualitě nebo jenom o té intimitě. Je to prostě přesně, že třeba jsem začala pracovat s těma párama, jo, začala jsem řešit nějaký témata a pak najednou mi začaly chodit těhotní páry nebo po porodu prostě a teď najednou vy nevíte, co se děje, protože jsem nerodila, že jo. Takže jsem začala chodit na kurzy, udělala jsem si dulu, prostě potřeba jsem pochopit, co se děje v tom těle, abych to mohla nějak teda uchopit. No a stejně jsem to pochopila až po vlastních porodech, jo. Takže, no, takže jsem prostě ženská jako každý jiný, která teda akorát to chce u sebe změnit. Cítí, že já jsem taková romantička, jako velká. A já prostě pořád jako cítím, že to jde furt líp. Že ať děláme ty vztahy, jaký děláme, tak pořád, že je tam prostor, jakoby to dělat líp. A jsou samozřejmě vztahy, které pořád nezvládám. Takže pořád se v nich učím, pořád prostě to mapuju. No a tím se mi to stalo jako i tou životní náplní. A to je asi tak jako celý, čím bych to shrnula. Takže výcvik u HAFu, ale myslím si, že člověk nemůže pomoct tématama, který nemá prožitý. Protože tu teorii známe všichni. Já si myslím, že to je vlastně to, co spočívá jako to magic v té mojí práci, že knížku si může přečíst každý, ale já jako s lidmi vlastně nepovídám. My vlastně na tom sezení opravdu máme ty prožitky. A to je jako... My to potřebujeme prožít, aby jsme to mohli uchopit a aby jsme to mohli opakovat. Jo, když se bavíme, to samé, když třeba položíš tu otázku, napište nám, na jaký škále jste toho intimního života, tak podle těch lidí to bude jakože dobře, tak já jsem třeba na 9. Ale otázka je, jak moc víme, kam to může jít, jak moc tu zkušenost máme, umět si to představit, zažít to. To už je potom o něčem jiným. A to je to, s čím pracuju já. Takže, no. Já jsem, aj keď jsem pokladala tu otázku, že od 1 po 10, že
čo vieme, čo je vlastne, čo môže byť vôbec 10. Mm. Hej, že čo je možné, čo je to pre vás 10, hej, teraz je to, ja neviem, nejaký multiple orgasmus, alebo to vnímate skôr tak, akože taký nejaký lifestyle, alebo ja neviem, je to nejaké tantrické vnútorné prežitie nejakého niečo spirituálneho. Vieš, že každý tú desiatku má niekde inde a je to podľa tých našich skúseností životných a tiež podľa toho, že vlastne čo vnímame, akože je možné v tom našom živote. My sme sa za Nilou rozprávali a ja teda sa veľmi zaujímam o túto tému takisto, lebo samozrejme som mama a tiež som maminka, dokonca dvojčiek, takže my sme to mali tak, že nič a potom dve naraz. Takže tiež som mala taký výbuch v mojom živote. A samozrejme táto téma je veľmi aktuálna. A prečo sa hovorí o tej sexualite? Prečo nás to zaujíma? Nie len, že preto, podľa mňa, že je to také štiplavé, ale ja som pred niekoľkými rokmi naozaj ako pochopila, tiež som sa venovala nejakým kurzom tantra, ale ešte aj v Indii, proste sa to tak nejako začalo s tou jogou a kadejakou, ono sa to tak prelína, ladiť a vlastne mňa veľmi fascinuje, že vlastne aj tá sexuálna energia je jedna z najsilnejších energií pre nás ako ľudské bytosti. A napríklad, keď som bola v Prahe na jednom retreate, tak tam bol veľmi pekný ako taký novoročný pobyt, kde sme teda presne na polnoci na tú, teda normálni ľudia pušťali ohňostroj, aby sme mali nejaké tantrické proste tieto, ale vlastne v tej, ale ako oblečený a všetko ako v počestnosti, ale myslím tým, že vlastne tá sexuálna energia je obrovsky tvorivá. Je prekrásna, je prirodzená. My ľudia sme si z toho urobili také haš, ale tento jadro toho je úplne prirodzené, nádherné a naozaj si prajem a verím tomu, že svet by bol oveľa lepší, krajší, keby tie páry viac a viac z nich malo možnosť aspoň niečo načrieť do tej esencie toho, aké to môže byť, lebo to nejde len o ten sex, ide o tú intimitu ako celok, ktorá je veľmi, veľmi powerful, veľmi, veľmi silná a ja si myslím, že keď chýba v tom páre, alebo aj individuálne pre toho človeka, tak tam chýba jeden obrovský rozmer, ktorý si potom často kompenzujeme kadejakými inými spôsobmi. Hmm. Ja myslím, že si to řekla hezky, no. Tá, za mňa vlastne jeden z mých učiteľov je Mantak Chia, to je jeden jako z takových velkých učitelů, bych řekla. A ten vlastně, když jsem byla na jeho výcviku jako Tao Tantry, tak ty vlastně učí a věří, že opravdu sexuální energie je 50% naší životní energie. Wow. Jo. A já tomu teda věřím taky. Já jsem si myslela i, že je to víc, abych pravdu řekla. Ale pak, když jako vlastně jsem slyšela tuhle teorii, tak mi to všechno do sebe zapadá a je to logický, protože fakt si jenom díky sexu, jenom díky ty, můžeme vytvořit, jo, to dítě, ten život. A co je jako víc, než vytvořit prostě život. A jako všichni si určitě, když to řeknu zjednodušeně, pamatujeme, že když se prostě zamilujeme, nebo když máme dobrý ten sexuální život, tak vlastně nemusíme jíst, nemusíme spát, nemusíme skoro nic, furt se tak jako radujeme, všechno je skvělý, jo, prostě na všechno máme energii, jo, je to vlastně proto jsme takhle nastavený i my ženy zase, když člověk to jako fakt studuje ze všech úhlů pohledu, tak mě to úplně fascinuje, jak je to dokonalý, že ženy vlastně v období ovulace mají stejnou energii vlastně v sexualitě, jako mužský, je to jediný týden, když se nebavím se teda o ženách, bavím se o ženách, které nepoužívají hormonální antikoncepci, bavím se prostě o přirozeném cyklu ženy, tak když vlastně jsme v té ovulaci, chceme vytvořit ten život, tak ta žena se přirozeně sexuálně její sexuální potřeby změní do trošku více mužského typu vnímání svého těla a sexuality. A je to právě proto, aby se rychleji spojila s tím mužem, vlastně rychleji měla chuť na ten sex, rychle došlo k tomu propojení a tomu otěhotnění. Jo. Takže prostě já jsem jako
je to jako fascinace opravdu to sledovat a jak jsi řekla, a to mě jako se mi líbí i s tím buddhismem a s tou tantrou, že vlastně my jsme vzali tantru a udělali jsme z toho v podstatě erotický masáže. Jo? Jako když vezmete klavír a vyndali bychom, tak to je buddhismus, a z toho bychom vyndali jeden část z toho klavíru, jo? Jednu prostě tu klávesu, nebo já teď se omlouvám, já nejsem hudebník, doufám, že to říkám správně, ale tak to je to samé s tou tantrou. Když se lidi učí celý ten buddhismus, vlastně celou tu, ten způsob, jak žít, tak tantra je jeden ten prvek z toho. A my Evropani jsme vzali tu tantru a učíme to vlastně jako... Ano. Prostě něco, jako, protože jsme v té sexualitě fakt úplně natvrdí. ale prostě je to jako důležitý, jsem ráda, že se to odevírá aspoň takovýmhle způsobem, jo, že třeba jsou prostě lidi, Osho a další, kteří našli způsob, jak přece jenom nějakým způsobem to dostat na šťochat do našich kultur a do našich životů, ale museli to udělat jiným způsobem, no, že nás jako museli čapnout a zatřást a na, vlastně ukázat ten bonbonek, kterým jako hledáme, protože si myslíme, že všechno ostatní žijeme perfektně. Jo. Ale tahle síla je tak silná, že nás přivede vlastně i k tomu jinému způsobu. Takže pro mě jako ve všech, o tom jsme mohli mluvit hodiny, o té symbolice, kde jak se to jako prolíná, jak to vnímám. A proto i nejsem jako sex coach, nebo takovýho, ale intimity coach, protože ten dobrý sex se prostě prolíná s tím, má emocema, jak moc se cítíme bezpečí a viděný a přijímaný a milovaný a prostě a vlastně to hodně vysvětluje, když třeba lidi střídají partnery, proč mají různý prožitky. Jo? To není jenom o nich, jako o tom partnerovi, ale i o té jako vlastně o té podobě, o tom druhu svýho já, který ze mě ten člověk druhý vytahává. Jo, co já pro ní hraju a pro sebe v tom vztahu, a aby se to jako dělo. Takže to ovlivňuje určitě ta sexualita. Můžeme to brát jako první stavební kámen, že když zjistíme teda, že to nefunguje v tom sexu, nebo to, tak je dobrý jakoby se tomu věnovat, ale v podstatě to jako není o tom sexu. Protože ten sex je jednoduchý. To si přečtěte Kamasutru, nebo uděláte pár poloh a vlastně... A chcem sa spýtať, idem sa ťa pýtať otázky, lebo ja už počujem tie žienky moje a tie mamičky a ja to tak chcem sprostredkovať, ináč také otázky. Takže prvá taká otázka ešte predtým, ako idem do tých ďalších otázok, je, že máš taký pocit, že keď sa dva ľudia stretnú a nesadne im to v tej posteli na prvú šupu, je to nejaký signál toho, že nemajú byť spolu, alebo ako to ty vnímaš, že... Dá sa s tým pracovať, alebo keď to už naprvu nesadne, tak už asi to není ten... Já myslím, že na poprvý vůbec nic, jako takhle, většinou právě my jsme hladoví po vášni, po ohňostrojích, jo, jak jsi říkala, že prostě jakoby potkat se a mělo by to všechno jako fungovat, to je to, co vidíme i v těch filmech, že jo, 58. Ona jako je paná, nikdy v životě jako neměla nic, je hrozně to, ale najednou prostě jako, dobře, dejme tomu, že on je opravdu skvělej milenec, který ví přesně, co dělat, OK, ale za mě je to o tom, že ty příběhy jsou různý. Když se koukneš na ten život, vlastně na ten život, ty příběhy jsou úplně jiný, úplně různý. A opravdu znám spousty příběhů, kdy naopak si myslím, že nejkvalitnější ukazatel vztahu je, že se to zlepšuje. Jo, protože většinou, když máme takový ty jako chemický koktejly, které nabouchnou v tom těle, tak on jako nám to zatemní mozek a my vlastně nevidíme jako ty ostatní věci. Často to bývá. I že my si vlastně pleteme tenhle ten výbuch ze zamilovaností s nějakou chemickou, a často to taky může být, že náš nervový systém spustil alarm, že jako tohle znám, tohle prostředí znám. Jo. Takhle už se ke mně někdo choval. Jo. Je to jako aktivace vlastně nějakého třeba, dejme tomu, že
je žena, ta vyrůstala třeba bez otce, ale první, já nevím, třeba 5 let s ním vyrůstala a on se k ní nějak choval. Jo? Nebo i jako žena, která prostě vyrůstá s tím otcem, to je jedno. A on se k ní nějak choval. Třeba v něčem se k ní choval nehezky. Jo? Něco, co by tak nemělo být. A teď vlastně my potkáme toho muže druhýho a tam vybuchne tato jako vlastně tohle znám, tohle se mi líbí, jo. Tohle je pro mě jako příjemný prostředí. Jo, ale teď je to ze dvou důvodů. První důvod může být ten, že já jsem si vytvořila představu o tom člověku, kdo on je, a vlastně to ale vůbec není pravda. Takže se zamilovávám vlastně. A to vlastně způsobí to, že přesvědčím sama sebe, že jsem v bezpečí, že jsem s tím pravým člověkem, že on je skvělej, že je takovej, makovej a to. A tím se uvolním. Tím se ano. Bezpečí, cítím se viděná, milovaná, protože on je ten skvělej princ prostě v mý hlavě. Ano. A tím je to skvělý vlastně, že jo. A proto je to skvělý třeba ten první rok, kdy se všichni hrozně snažíme a tak. A pak přijdou různý ty jako pichláky a my se vlastně stahujeme, zavíráme, není to tak, jak jsme si představovali. Nebo jsme zklamaní třeba z toho, že to není tak, jak jsme si představovali. Ano, to... A zavíráme se, jo. A já vždycky říkám, ženám, zvláště ženám, to říkal, že pokud mají doma muže, který neví, co s nima má dělat, tak je to prostě musí naučit. Jo. To je jako hrozně jednoduchý. Problém je ten, že ženy to často neučí muže, protože oni sami nevědí, ano, že co to můžou prožít a to můžou cítit a tak. A teď ten muž třeba je na opačné straně. On ví, co všechno může cítit a co všechno může prožívat. No ale vůbec netuší, jak to prožívá ta žena, protože ta žena to prožívá jako úplně jinak než ten muž, tu sexualitu. Jo? Z mnoha zase důvodů. Jo. Cyklus, tělo, jiný erotogenní zóny a tak dále, a tak dále. A my jsme v hodně principech jako si podobní. My vlastně cítíme ty samé věci, ale cítíme je dotykem na různých jiných místech. Takže vlastně v té mojí práci bych řekla, že je nejlepší to, že vlastně mě přijdou ty lidi, já mám třeba umění potěšit, může umění potěšit ženu kurz, nebo mám pro páry, že buď můžou jít zvlášť, nebo prostě dohromady. A já vlastně mluvím tím jazykem, kdy vysvětlu těm lidem, hele, tady je klitoris, tady je penis, když se dotýkáš toho penisu tady, tak žena to cítí, tak on cítí ten muž to samé, co ty cítíš třeba na klitorisu. Jo. Nebo, jo, a vlastně takhle vysvětluji jakoby to vnímání a pak ty lidi najednou, jo, aha, no jasně, takže když chci, aby cítil to samé, co já cítím, tak to musím dělat jo. Takhle. Jo, vlastně, on je to jako jednoduchý, ale no prostě. Jo, rozumím. Že naučit se pochopit znova, hej, toho druhého, jeho fyziologii, jeho vnímání, jeho, víš, lebo mě například fascinovalo, tiež jsem jakože kadejaké tyto kurzy robila a tak, a například, víš, že už len taký příklad malý, že keď mužovi se páči teoreticky, keby vie, že žena na něho vybehne a chytí ho za toto nohavice. A jemu je to také, že wow, vieš, ale keby si to isté urobila žene, ktorá nie je pripravená, tak ona sa stiahne. No, ale čo znamená pripravená žena? Kdy no, pozná ten chlap, že je pripravená? Vieš, ale keby ťa vo výťahu niečo sa ti takto stalo, tak muža to, teraz zo všeobecňujem, hej, ale mnoho mužov to vzruší, hej, takéto niečo, ale tá žena, keby, že nie je pripravená, že to nečaká, hej, že by to byl no, pozor, nikdo... pozor, ale tady se dostáváme zase na tenký led, protože když postavíš 10 žen, jo, tak třeba 5 to vyděší. No. Třeba 3 to mají jako tajnou fantazii. Pravda. Třeba 9 se to nebude líbit, ale 1, protože ten chlap, který na ní zaútočil, jakoby, tak, voní tak, jak ona má ráda, líbí se jí to, udělá to přesně tak, jak ona o tom sní. A ještě je v ovulaci, takže je připravená na rychlej sex. Jo, pravda. Zatímco, když do té samé situace postaví ženu, která je unavená, zrovna nestala, je 2 dny před menstruací a ten chlap se jí fakt vůbec nelíbí, no tak samozřejmě, že ho začne mlátit první, co má po ruce. Jo, rozumím. Dává smysl. Jo, okej. No, hej, pravda. No, takže
opravdu to všeobecně má prostě pro každýho. Pro každý. Jako my můžeme mluvit tady všeobecné rady. Já samozřejmě budu říkat jenom to, co vím, že všeobecně funguje pro všechny. A to, a budu se opakovat, je stejný pro muže a ženy. Že my můžeme být sexuálně šťastný pouze v prostředí, kde se cítíme viděný, přijatý, svobodný, můžeme být prostě sami sebou, jsme se bezpečí. To je prvoradé. A to je pro muže i pro ženy, akorát se to zase projevuje jinak. Ženy nedosáhnou orgazmu, nemají chuť na sex, muži nemají třeba erekci, problém s erekcí, protože cítí, že vlastně a teraz, víš, já to chcem trošku ťa doplním, lebo teda já z pohledu relationship vzťahového kouča, keď hovoríme, že bezpečí je, tak nehovoríme len to, že ťa nemlátí každý večer o 8, ale hovoríme bezpečie takéto duševné, emočné bezpečie, hej, že viem, že po mne nevyletí, keď ja neviem, mu zabudnem, ja neviem, vymýšľam si, prihriať večeru, hej, správnym spôsobom, alebo proste takéto emočné bezpečie, že viem, že keď náhodou sa niečo stane v mojej rodine, takže ma ten chlap podrží, hej, že ma objíme, že sa viem na neho proste spoľahnúť. Toto hovoríme bezpečie, nie... Pro ženy je to hlavne o tom, že pokud ja môžu vyjádřit svoje emoce s tým mužem a on je, což je vlastne největší takový celosvětový prostě úraz mezi mužem a ženou, řekla by. Že vlastně ve chvíli, kdy já můžu třeba říct, je, dneska mám blbej den a já jsem smutná a prostě to. A jenom to můžu říct, že vlastně můžu být i smutná, nebo můžu být naopak i veselá. A vlastně mi to v tom, jako mi toho partnera v tom, jako ten druhý mě v tom přidrží. Ano. Že neřekne jako, ale prosím tě, tak si dej kafe, to bude dobrý. Jo. Nebo jako vlastně udělat cokoliv, čím to jako vlastně jako znehodnotí, že to není důležitý. Ale ve chvíli, kdy mám partnera a jedno jestli jsem muž nebo žena, já za ním přijdu a řeknu, ty ve, dneska jsem unavená, prostě fakt unavená, tak on nemusí postavit Eiffelovku, aby mě uspokojil, aby jsem byla šťastná. On to nemusí vyřešit. On nemusí vyřešit to, že jsem unavená. Nemusí se toho ani bát ten druhej, jo? Ani, a jedno jestli je to muž nebo žena. Prostě já jsem přišel domů v nějakým stavu. A jenom potřebuju reálně vyjádřit, že to je takhle teďko, jak jsem, takže teď jsem unavený a potřebuji si sednout. A jenom potřebuji, aby vlastně všichni okolo mě to věděli, to respektovali a řekli, jo, ty jsi unavený, OK, tak můžeš si možná dát čaj, nebo tě možná jenom necháme na pokoji, prostě si jdi lehnout. Nemusíme se, jo, třeba když je to třeba, že žena má, že jo, malý dítě, přijde takhle domů ten muž, tak jako... těžko se bude ještě starat jako o dalšího jedince, tak jenom ho nechat třeba bej, nebo v obráceně. Přijde domů ten chlap, ona řekne, já jsem unavená, aby to bral vážně. Aby si jako poslechli ty lidi. Proč? Jako je důležitá otázka třeba, a proč? Co se stalo? Proč se tak cítíš? Co? A to úplně stačí. Jo? Protože pak i v té sexualitě vlastně my se nebojíme třeba říct, hele, já bych možná měl chuť na tohle. Nebo, hele, mně se nelíbí tohle. Nebo mě, já mám divný pocit, jo, nebo a jsme zase u projevování těch emocí a to je fakt důležitý, že když vlastně můžeme projevovat ty emoce, být naštvaná, být smutnej, být prostě všechno vlastně, co máme v tom balíčku, tak vlastně to stejný se nám děje v té sexualitě. A vlastně často ženy nechtějí mít sex s mužema proto, protože nemají dost času cítit a projevit všechny tyhle ty emoce, když ten chlap třeba právě furt říká, hele, no z čeho pas je unavená třeba, jo? Představte si třeba scénář, řekli jsme těhotenství a tak, tak má malý dítě, je prostě po 6 nedělí, on už se těší, že prostě se omlou a ona je úplně prostě takovýhle kruhy pod očima, jo? Nespala, klasický scénář, ona se stará o dítě, on maká jako blázen, protože mají hypotéku, já nevím co všechno, úplně klasický scénář. A teď oba se potkají a oba jsou strašně unavení. Oba prostě jsou strašně unavený, tak to prostě je dneska, jo? Ona z toho, že má na krku 24 hodin nový řvoucí dítě, vůbec neví, co s ním. A on z toho, že mu takhle běží v hlavě ta kalkulačka prostě a přijde domů. A teď by si zase chtěl natáhnout na ten gauč a tam je to řvoucí dítě prostě, jo? A já jako, jsem strašně jako... ráda, že to dáváš jako příklad, já jsem úplně... No, a teď dávám. Prostě samozřejmě jako my to víme a oba bychom chtěli tu vášeň, oba bychom chtěli to, ale je to tak... to je těžký, prostě, jo, prostě jsme oba tak strašně unavený, jo.
A teď se vlastně potkají ty dvě malé děti, o kterých potřebuje být postaráno. A teď jak to má jako udělat, jo. Takže já vždycky říkám, pokud je to opravdu tenhle ten příběh, čerstvý dítě, rodina, malý dítě, prostě těhotenství a tohle ty věci, jak já vždycky říkám, ten chlap se musí dát dohromady, než dojde domů. Prostě musí. Takže dejte si hoďku někdy zastávkou. To je jedno, jak ta ženská bude běsná, že jste prostě hodinu pozdě. Dejte si to pivo nebo něco, co vás jako... Jo, prostě, že opravdu se můžu vyzenovat a můžu opravdu přijít domů. Chlapi mají taky ten transition time. Oni někdy je pretnout. Přesně, no. Ale prostě všichni potřebujeme, nejenom chlapi, všichni potřebujeme prostě čas pro sebe. Tak to prostě je, jinak nám z toho prostě huhu. Jo, takže když nemám čas spát a jíst a pořádně se umýt, tak jako na sex asi jako moc prostoru nebude. Jo, takže vlastně vždycky, když já říkám, když fakt, prostě to je jedno, jak ona bude nadávat, když jí to říkáte. Já vím, ale já mám takovou otázku, kterou už tu počujem, že se pýtají tyto ženky, tuto, čo mají malé děti, že dobré, no tak on půjde na pivo, však dá si tu hodinu, ale kde do prdele si nájdem ten já čas tak pre seba, keď on bude ještě o hodinu meškat. On se vyzeduje, protože tady nastává chyba v naší kultuře. Že my vlastně tlačíme muže, aby se starali s náma o ty děti. Jo, ale to třeba v těch prvních třech rocích jako není úplně jako jednoduchý. Pro toho chlapa to je opět challenge, blázinec. Jako některý chlapi to zvládnou snadno, ale pro většinu prostě jako fakt my jsme na ně napojen. My je měli 9 měsíců břiše. A ty je důležitý, aby vlastně ten chlap vyzenovával tu mámu. Vyzenovával tu ženu. Protože aby tam zůstal vlastně ten to, co bylo na začátku. My dva a pak můžeme dávat dál, jo. A v tu chvíli, protože tady teďko ta žena, furt je tam ta závislost, to kojení, ten porod, to hojení, blablabla, ale on má tu šanci odejít. Jo, ona taky, ale ta šance se zvyšuje, ze začátku není tak velká, že jo, odejít od toho dítěte. A časem se to jako vyrovnává. Ale tam já vždycky doporučuji, ty se vyzenuj po cestě domů, tu hodinu navíc si klidně vem, aby si pak mohl vlastně hodinu vyzenovávat tu ženu, že jí má. Jasně, chodíš třeba kolem, držíš to mimino, jsi třeba s ní v koupelně, držíš to mimino, ona se tam ale koupe. Rozumíš, ty držíš to mimino. Takže když začne řvát to mimino, tak ona nemusí vylíst z té vody, kterou si konečně vyhřála, a běžet za tím řvoucím miminem. Protože to je furt nastartovaný ten nervový systém, že jo, ty jdeš honem, 20 minut, teď usvodí tě, honem, jakoby tuto, teď mezi to nějaký sex, jo, když jsem se stihla osprchovat, a teď bude řvát zase to dítě. Takže vlastně jako on by měl vyzenovat tu ženu, jo, aby ta žena měla třeba restart hodinu, prostě dobrý řve, tak já tam jdu, dobrý, ty si udělej tu vanu, klid, prostě v pohodě, že on se jako stará o to dítě, ale s cílem postarat se o tu ženu, jo. A ta žena, když má tenhle prostor, tak se úplně v pohodě zvládne starat o to dítě, vyživovat to dítě. Jakmile tak pěkně tam povedané. No. A jakože směla jsem se, ale myslím si, že byla, že jen se bude smět na tom. Bylo to tak, jakože krásně jsem se v tom našla a já, hej. Lebo prostě tiež, kolikrát se mi stalo, že hej, teda jsem mala tyto dvě malé bobky a on, že tak vezmem si ju, ale ako náhle něco, tak už mami, mami, víš, a nikdo to nebyl ocko. No, když chodí za otcem, nie, mami, mami, a už jsem končila tam, hej. Ne, odsud za nima. No, hej, že oni nepojdu za otcem. Takže krásný príklad naozaj. No. Takže vyzenovať, akože, není, to je až tak pekne povedané, ja len zhrniem, že teda rolou toho muža, treba dajme tomu do 3 rokov, nie je starať sa o deti, je to, maličké deti sú ešte stále tak akože pripojené na tú matku, ale vyzenovávať tú ženu na to, aby ona sa vedela nabiť, aby ona sa vedela načaržovať dosť statočne na to, aby bola spokojná mama. Aby a spokojná znamená zase cítiť sa ako milovaná a opečovávaná. Jo, ale ne zase, jako jasně, může jí přinést kytku, všechno dobrý, ale když jí přinese miliardy kytek a nebude si s ní povídat, a tak jí to prostě nebude stačit. Jo, nebo takhle, ženám, který hledají jako connection, jako spojení a rodinu a prostě zázemí a lásku, tak těmhle ženám to nebude stačit. Ne. No, jasné. Jo, ty potřebují, opravdu, takže opravdu říkat jí zase jednoduchý kroky. Mm-hmm. Přijít domů, podívat se na ní, zakoukat se do těch očí a říct, zlato, jsi tak nádherná, jsem tak rád, že jsi doma. Ho, bum, oh, jasno.
Žijeme z toho, žijeme ještě dva týdny. Jo, jo, jo. Okamžitě prostě je, jo, to úplně vidíš, jak ta žena prostě dostaje. Jednoduchý, jednoduchý. Ale samozřejmě chápu, že když jde ten chlap nasraný z té práce, jo, úplně vyřízený, šlapal tam po něm vše, těžko se vyzenovává někdo jiný. Takže proto já říkám, dejte si ten čas, protože můžete. Prostě opečujte sebe a pak zase opečovávat tu druhou květinku. Jo? A to samý ta žena. Když ví, že nutně potřebuje teď být sama hodinu, jinak už se zblázní a nemůže se postarat ani o to dítě, tak stejně tak ona ale si musí umět říct. A ne řvát na toho chlapa, ne stylem prostě, no, ty si bude blbej, ty mi nepomůžeš, ty mi ne, prostě to, ale neschopat to, ano, ano. Teď potřebuju, aby si hodinu tady chodil tam a zpátky s tím dítětem, já nevím, dělej si s ním, co chceš, nebo na procházku ono nebrečí a já tady budu jenom ležet a musím být sama. Prostě musím. Jo, jako byť veľmi akože jasne to vykomunikovať tomu mužovi, tú svoju potrebu a nebať sa, nehambiť sa, neprosiť, nevyčítať, veľmi akože tak ako priamo. A bez emocí. Vlastne emoce, tá naštvanosť, tá zoufalosť, ten vztek, to přichází až ve chvíli, kdy není slyšeno to, co potřebuju. A tak se necítím bezpečně, cítím se viděná a vyslyšená. Tak. Ale aby bylo slyšeno, co potřebuju, tak si o to musím říct. Ano, ano. Jo? Ale to zase je naša zodpovědnost, naše, lebo aspoň teda v střední Evropě mám taký cíťák, že aspoň s tím, co rozprávám já, že my tak jakože mohlo by si a toto, a keď nie, a nie sme počutí, možno, že tí chlapi by to urobili, ale oni to majú také, že mohol, ale on to nemá ako priamu akože prosbu, on to neregistruje jeho mozog, akože však mohol, ale jemu to neregistruje, že ako mám to urobiť. Vieš, že to je zase, že ženy sú zveruše, hej. Ale a to som chcela povedať, že častokrát ako si myslíme, že komunikujeme, ale nekomunikujeme dostatočne priamo pre toho chlapa. Tým pádom nie sme počuté, tým pádom sme frustrované, tým pádom proste opakujeme to isté a dostávame sa do bodu, kedy sa niekde tam v hlave rozhodneme, že je to na prd, ten chlap je schopný, nepomáha mi a už vtedy idú do toho tie emócie a už vtedy začne proste taká špirála toho. No a pak k nemu začneš přistupovat, že je neschopný, a on začne cítit, že k němu přistupuje, že je neschopný a pak nemá chuť nic dělat a už to jede. Ta spirála prostě rozjela. Jo, ale takhle zase. Každý případ je jakoby jiný, ale to, co jako, když se bavím na té úrovni toho bezpečí, tak opravdu nejdůležitější je jenom, že můžeme jako vyjádřit to, co se s náma děje, to, co cítíme a někdo to slyší. A fakt nejjednodušší komunikace je prostě říct, já teď se cítím smutná, unavená. Já teď potřebuju vanu. Já teď potřebuju v ideálním případě, aby si vzal to dítě a hodinu s ním šel ven, ať ho neslyším. Prostě hrabe mi z toho, že furt řve. Potřebuju hodinu, aby si ho vzal ven, já ho neslyšel. A nebo, aby si byl tady a já půjdu na hodinu se projít. Co pro tebe je lepší? Hej. Co pro tebe funguje? Fakt normálně. Ale ne buzerovat, jo, ne říkat, co má dělat Martinovi, ne čekat, že to pochopí, nic, prostě říct, hele, já tohle, takhle potřebuji. A on řekne, jo, pro mě funguje tohle můžu. A další věc je, že častokrát my ženy si myslíme, že žena ženě, hej, my nemusíme ani komunikovat, my to víme, my to prostě vidíme, tu špinu na zemi, utreme to. Ten chlap to nevidí, ale my nevieme, že on to nevidí. Že ako to môže nevidieť? Niečo, čo je tak jasné a normálne a úplne bežné pre nás, ženy. Proste tí chlapi sú iní. Zase ale ja som i ženy, co to nevidí, ale jo? Ja teda musím ženy, si ja sami ženy, co to nevidí. No, dobre. Prepačte, zase vás hážem, ja si ho si venom a neškatulkujem, ale tak ako. Ale máš určite v niečem pravdu, áno. Je tam nejaká tendencia. Dobre, ideme ďalej, lebo mám otázky na teba také, že už zase počujem, že ty babi, že čo keď situácia, proste mali sme to dieťa, prišlo ďalšie dieťa, ono sa to tak stupňovalo, stres, únava, gradovalo únava, proste začal biznis, išlo mu to dobre, ale už to ani nebol, lebo však únava, všetko je na mne, na mojich pleciach. Vieš, taká tá špirála, hej, deti už vyrastli. A on sa cíti stejne. On sa cíti stejne, proste tá žena už ani. Na materskej dovolenej. No, že
Hej, že ten muž sa cíti odmietaný, chýba mu sex, je z toho frustrovaný, tá žena už po ňom nechce ani ho počuť, lebo však akože prečo by som otvorila nohy, lebo však on tam pre mňa není, on ma nechápe, blablabla. No vieme ten scénar. Hej, deti už sú väčšie, už nie sú bábetka, prežili sme bábetka, čo sa týka vypiplali sme. No musíme prežiť první rok po narození prvního dítěte. To je nejkrizovější období. Že musíme přežít první rok po narození prvního dítěte. To se rozchází nejvíc párů. Jo? Tím, jak prostě se tam jako hodí ta bomba do toho vztahu. Jo, já vždycky, když vidím ty páry přesně, jak chodí do těch kin, že jo, kafe, a vidí se, když se můžou vidět a když se chtějí vidět, prostě tak dále. A vytváří si to ideální prostředí, jo. Tak potom vlastně najednou se sestěhou k sobě. Furt je to dobrý. Možná jim leze na nervy ten člověk, ale může furt odejít, jo, do kina skáku nebo něco. A pak vlastně najednou přijde to dítě a přehází úplně celý ten systém, který tam byl. A nejvíc rozchoduje opravdu v prvním roce prvního dítěte. A samozřejmě ta maminka se zamerí na to dítě, alebo však potřebuje ho nejvíc. Pokud je nefunkční ten vztah mezi mužem a ženou, tak ta žena se zaměří na to dítě. Rozhodne se v tu chvíli, že ten není podstatný, že to nefunguje. Ona potřebuje veškerou energii prostě na to dítě, že jo? No ale pokud je ten vztah funkční, tak se to utuží. Pokud ten chlap jako... Nějaký chlapi se prostě tak jako přirozeně najednou do toho jako otočí a začnou fungovat, ale to už jsou jako věci, které se dají poznat předtím, než to dítě s ním máme. Jo, právě zase, jestli přijdu a řeknu, dneska jsem unavená a on řekne, jo dobře, a co by si potřebovala? A obráceně přijde ten chlap, řekne, dneska jsem unavený a ta žena se zeptá, aha, dobře, a co by si potřeboval? Pokud tam funguje tato složka, to je vlastně teďko poslední studie a já to vidím ve své praxi taky i ve svém osobním životě, že ty nejšťastnější páry a nejvíc chuť, co vytváří mít sex v tom páru, v jakékoliv situaci, je to, jak rychle zachytíme a řešíme změnu emočního stavu partnera. Jo, takže ve chvíli opravdu, kdy já reaguju na ty emoční věci, mu ukazuju, že ho mám ráda. Jo, pokud je tam i nějaké zranění z dětství, tak tím vlastně hojím ty zranění z toho dětství. Nemusím to vůbec řešit, jenom jako vyslechnu toho člověka. Jo, jako když to dítě brečelo, upadlo, poranilo si koleno, tak ty s tím jako nemůžeš nic moc dělat. On musí projít tou bolestí, ale ty si tam ho přidržet, obejmout, to bude dobrý, zvládáš to skvěle. Všechno. A to samý potřebujeme my, jako dospělí. A buď se to můžeme dát sami sobě, anebo právě to můžeme hojit s tím partnerem, jo? A nebo, a tam právě dochází k tomu hojení, že když vlastně jsem tohleto neměla v tom dětství a teď to prožívám s tím partnerem a to se stane třeba při tom dítěti. Že najednou je tam to dítě, my musíme pečovat o to dítě a najednou ten partner právě přijde to zranění z toho dětství. Jo. Ta ženská zranění třeba, že si neumí říct, že musela být hodná holka, držet jazyk za zuby. On najednou se začne cítit málo viděný, jako se cítil třeba s mámou. A teď to tam najednou vybuchne, že jo? A všechno to běží. A teď my buď můžeme jít do těch zraněných dětí, začít se hádat a tak dále a vznikají ty problémy. A nebo tam přidáme tenhle jediný prvek. A to je to, že jakmile ten partner přijde, tak já vůbec nepřemýšlím nad tím, co jsem udělal špatně, co mám udělat jinak, blablabla. Neberu si to osobně. A jenom se zeptám, co potřebuješ? Jo. A poslouchám. A to je vlastně klíč. Co potřebuješ? Jako tak čarovná formulka, naozaj. Ale oboj straně, hej, ano. To funguje. Co potřebuješ? Ano. A v tomhle jsou muži a ženy úplně stejný, že my to potřebujeme úplně. A to je podle mě jako nejdůležitější, jako objev z těch studií, že doteďka furt se k tomu přistupovalo, co potřebují ženy, jo. Co potřebují muži. Jo. Ale vlastně ten základ je stejný pro muže i ženy. Že my potřebujeme vědět, že když přijdeme a uděláme, dneska to bude těžký den, tak on nás neodstrčí, anebo ta partnerka nás neodstrčí a neřekne, ježiš, chováš se dětský, nebo něco. Alebo že ty jsi stále unavená. Stále unavená, přesně. No, ale já jsem stále unavená, protože už potřebuji, aby někdo viděl, že jsem unavená. Abych to konečně někomu mohla říct.
Hej, a on říká, já to chápu. Prostě je to těžký být unavená. A to je celý. To je celý. A tu ty páry mají nejvíc sexu a jsou nejšťastnější a vydrží spolu jako nejvíc, protože a to je ta komunikace, kterou potřebujeme, vlastně ta emoční jako inteligence. A to, co se furt říká, že je to o komunikaci, je to o komunikaci. Ano, je to o komunikaci toho, jak umím vykomunikovat, co cítím, co potřebuju a o tom, jak je to přijímaný z té druhé strany. Jo. A počúvaj, a teraz situácia, hej, trošku sa vrátim k tomu, že ja neviem, deti už majú možno 5-10 rokov, hej, a už v podstate už ich nepipleme z tých plienok, už majú nejaký svoj život možno aj, a teraz my zistíme, že ten vzťah je úplne na prd, že my sme sa úplne takto akože rozišli, hej, že proste ten sex je tam taký, že neexistuje, alebo ja neviem, nie, je to bez povinnosti, hej. Že je to vyslovene len taký nejaký funkčný vzťah. Už tam nie je vášeň, už tam nie je. Jasne. Proste to. Že jak to, čo s tým teraz? No. Jak to zlepiť? Či sa to dá zlepiť? A ako viem, že sa to dá zlepiť? A vlastne čo rob... No, vieš. Zvlášť pokud spolu páry mají deti, tak to je skoro vždycky slepiť. Jo? Jo. Pokud už sa rozhodnou páry spolu mít jakoby deti, tak tam už je tak jako silný propojení, že jako... No. No, ale a tam je právě zase moje zkušenost, že většina těch párů se rozchází vlastně, protože přesně neumí vykomunikovat tuhle ty dětské zranění, neumí si to jako doplnit, postarat se o sebe, že pokud jsem měla třeba rodiče, který mi nikdy se mi nezeptali, jak se mám, tak naučím svého partnera, že je pro mě důležitý, aby se mi každý den zeptal, jak se mám. A tím vlastně doplňuji tu potřebu, to, co jsem neměla. Dobře, můžeme se zastaví chvíľočku, nezabudni, lebo ja už počujem tú otázku. Ja tak za tie ženy, vieš, sa pýtam. Ja už počujem tú otázku, že ale do prdele, ako mám ja vedieť, aké je jeho zranenie, aké je moje zranenie? Ty to nemusíš vedieť. On ti to řekne. Když ty vytvoříš ten prostor pro to poslouchat, tak on ti to práve ten partner řekne. A on tomu nemusí rozumieť. A nemusí... Jenom to, že pokaždý, když je nějaká emoce, nějaký pocit, nebo něco se mi stane a já to chci sdílet s tím druhým, takže přiběhnu a řeknu, hej, koupila jsem si skvělý náramek. No tak on má dvě možnosti, že jo, buď může říct, ha, náramek, no těch máš 10 už. A nebo může říct, no tak to je skvělý. No a v jaký situaci myslíš, že ta ženská, když je takhle rozdováděná, potom poběží a skočí tomu chlapovi kolem krku a třeba mají sex, protože má radost toho nového náramku. Tak který řekl, no to je skvělý, anebo tak který řekl, no lidi, že máš 10. No to mi je jasné, len vieš, ja teraz sa pýtam, že pokiaľ ten muž už je, proste už tam je nejaký vzorec, hej, v tom správaní, už po sebe ako brešu, už si vadia, už je vytočí aj maličko, vieš, takáto situácia, že kde tam začať niečo látať, akým spôsobom, hlavne keď ty aj sa snažíš, ešte toto sa spýtam, lebo toto je fakt realita, hej, tých mojich žien tiež, že aj sa snažíš, aj niečo chceš, ale ten, lebo to nejde hneď, hej, že ten listening, ten, už je to zaužívané tak, že už to sa aj čaká, ale tá žena sa aj posnaží, aj pekne navarí, aj sa inak správa, aj si kúpi nejaké prádielko, že dá do toho nejakú tú snahu, ale ten muž proste ju úplne zmetie, hej, že ani si to nevšimne, alebo nejakým spôsobom ju to zneguje, hej, čo robí, ale prosím ťa si trápna, alebo čo, hoci čo, hej, že a potom tú ženu úplne zabije, že čo s tým, keď teraz žena aj skúsila a si povie, vidíš, a som ti hovorila, to je jedno, to už je mŕtve toto. No takhle, pokud by mi řekla, že jsem trapná ve vztahu, tak se balím a odcházím. Jo. A vůbec se nemáme o čem bavit, jo? Hej. Zvlášť pokud se zkouším jako namalovat a vzkřísit nějak ten vztah a něco, hej, tak tam jako je to mrtvý. Tam jako tohle si přece ke mně vůbec partner nemůže dovolit. Jo, pokud jako už jsme v této fázi, kdy fakt na sebe máme alergii a to, A většinou už je to pozdě. Problém je právě, že lidi chodí na ty sezení většinou už v tomhle stavu. Ale dá se to, ale první krok, který je potřeba si udělat, je, že opravdu se konfrontovat s tím, jako dobře kámo, takže chceme s tím něco dělat oba, nebo s tím nechceme dělat něco oba. Pokud jsem v této fázi, tak tohle je první krok.
opravdu natvrdo, a pokud to nezvládáte komunikovat mezi sebou, tak opravdu jít k nějakému terapeutovi, psychologovi, koučovi, to je jedno, který natvrdo vám pomůže vykomunikovat. Dobře. Rozprávaj, že mohli, to je asi kurýr. Který opravdu natvrdo vlastně vykomunikuje, že řekne, OK, takže musíme dát na stůl tohle téma, chceme být spolu, nechceme být spolu, chceme to oba. Pokud oba dojdou k tomu, že to chtějí oba, tak pak je dobrá šance vždycky to skřísit. Pokud chce jenom jeden z toho vztahu, tak nemá absolutně smysl nad tím pracovat a je lepší se rozejít, protože se na tom člověk vyláme zuby. A jako, je jako, my můžeme dělat hodně logických věcí a hodně nelogických ve vztahách. A pro mě ta nejvíc nelogická věc ve vztahu, která dělá jako bohužel hodně velký procento lidí, je být ve vztahu s někým, koho chceme změnit, aby se stal někým jiným. To je jako úplně nesmysl. Jo, takže pokud tam je tenhle ten aspekt, tak je to mrtvý a šla bych od toho. Pokud je tam to, že milujeme toho člověka, jsou dvě vlastně varianty, buď to se rozhodne, to jsou ty logický, buď to se rozhodneme, že teda milujeme toho člověka a chceme se ho naučit vlastně rozumět mu. Já vždycky říkám lidem, nesnažte se je milovat, snažte se je chápat, snažte se jim rozumět, tím lidem. Milovat, můžete milovat prostě, já nevím, ptáka. Můžete ho milovat sebe víc, přijít vám krásnější. A když je to divoký pták a má lítat a zavřete ho do krásné klece, tak prostě chcípne, prostě nebude šťastný. Jo. A není vůbec důležitý, jako milujete. Takže buď se rozhodnou to, že chci se naučit jako chápat toho člověka, rozumět jeho světu, to, jak to vnímá, nebrat si to osobně. A nebo chci já přizpůsobit nějaké svoje věci, já chci něco změnit, abych zůstala s tím člověkem, aby nám to líp vyhovovalo. Tyhle ty věci jsou logické, zbytek je nelogický. A takže první krok je říct si tohle. Chci, nechci, pak si dát témata, který řešit. A pak já říkám nejjednodušší způsob, protože jenom mluvená terapie nepomáhá. Nejjednodušší způsob je začít dělat nové věci, které nás oba challengeujou. Takže jít si skočit bungee jumping. Wow. Já nevím, prostě třeba chtěli byste oba, mluvíte o tom 20 let, jako 3 měsíce třeba cestovat v autě, jo? Nebo když jste se seznámili, tak to byl váš sen, pak jste na to zapomněli, tak prostě, když jsou ty bábetka už větší a zjistili jsme, že tam není, tak musíte vytvořit ty věci, který přinesou to nový do toho vztahu. Takže rozhodně jako v domácím prostředí pořád dělat ty věci stejně nepomůže, pokud je děláte takhle 15-20 let. To je první věc. Jako keby prerušit ten vzorec, hej, toho stereotypu, toho zaužívaného. No, dostat se do nových nějaký situací, no, to, co vlastně udělám s novým člověkem, když s ním začnu randit. Poznávám ho v nových situacích. Pozvu ho do kina, pozvu ho na výlet tamhle, pozvu tuto, protože chci zjistit, jaký je a jak v tom bude reagovat a tak. Tak to samý prostředí vytvořit pro sebe. A druhá věc. Od toho dne, když se rozhodnete, že to chcete změnit a že to chcete udělat jinak, tak každý den, když se doma potkáte, si proti sobě sednout a 10 minut si koukat do očí. A jako tohle je všechno. Tohle je všechno, co potřebujeme k tomu, aby to fungovalo, aby to běželo. No ale když už jsme právě takhle, tak je hrozně těžký si sednout proti sobě a koukat se 10 minut do očí. Je to hrozně náročný, protože se nám do toho nechce. My nechceme cítit všechny ten stek, všechno to, jak nás rozčuluje a prostě všechny ty věci. Jo? Takže vlastně první, co my uděláme v té intimitě, je, že se odpojíme od toho člověka, když nás něčím zraní nebo nasere, takže se na ně přestaneme dívat, začneme se mu vyhejbat, nechceme ten dotyk. Jo? A v tomhle jsou třeba perfektní ty Italové, je přesně, když je ta ženská naštvaná nebo něco, ej, a oni chytí a obejmou a teď to vlastně transformují jako do. Jo, že to zase projde přes to tělo, že ona to může prožít, může být naštvaná, může ho servat, může mu vynadat. No, když něco třeba podělal, no. No, takže pořád jsme u vyjadřování těch emocí, zachytávání těchto těch věcí v obou straně. Vylezení z těch škatulek, jakože muži nepláčou a ženy jsou hysterický, když mají emoce, tak už to jako definitivně prostě přeškrtnout a říct, prdele, už jeme v tomhletom století. Můžeme být citliví jako všichni, ale zase to neznamená se litovat a furt se brečet a furt se
jako máchat v nějakým bahně, furt převracet, že můj táta mi udělal tuto kašlu na to. To bylo. Já. Prostě teď je otázka to, jak vytvoříme to, co máme. Takže opravdu jenom investovat to, co bychom investovali do toho vztahu s novým jedincem. Tak když začneme investovat do toho partnera a jenom to děláme jinak, tak prostě to přijde. Prostě to přijde, protože to tam je, akorát to nějak jako uslo. Tak to zase. Jako když foukneš zase jenom do těch, vlastně, co tam jako ten oheň, tak jako pomalinku, tak tam rozdejchat to. To, co tam bolo, hej, lebo ono tam bolo, aj pospomínať si a navrátiť to a prípadne tomu dať nový tvár, hej, ono to už možno nikdy nebude také, ako úplne na začiatku, ale to nevadí, ale je tam, je to tam iné, je to tam ale také obohatenie niečím ďalším a to, keď sa rozdecha, tak to môže byť ešte oveľa silnejší a krajší a ten prežitok toho ešte oveľa, oveľa kvalitnejší. Bože, Danielka, ďakujem veľmi pekne, počúvaj, ver, never, ty si sa ma pýta, že koľko je, že pol hodinu, my sme už hodinu tuto, ale naozaj, počúvaj, ale bolo to tak výživné, ja verím, že sa to páčilo aj vám. Ženky, ja som sa naozaj snažila pýtať to, čo sa ma pýtate stále a to, čo aj ja, však som tiež žena, riešim často, takže dúfam, že sa vám to páčilo. Určite by sa o tejto téme dalo samozrejme rozprávať oveľa, oveľa viac. Ak máte nejaké otázky, tak ako som na začiatku povedala, Danielka, daj nám nejaký kontakt na seba, dáme to, šupneme to do komentárov, môžete aj k nej priamo, osobne, lebo viem si predstaviť, že budete mať ďalšie otázky a nejaké také aj osobné zo svojho života, prosím, choďte za ňou, nejaké vzťahové veci, kľudne sa ozvite aj mne, som teda, veď ma poznáte, už tuto kade, tade som za tie roky, takže kľudne aj mne sa ozvite, aj osobne na Facebook, alebo aj tebe môžeme na Facebook napísať? Môžu, určite, ja som Daniela Torp, ja ako cestujú, cestujú medzi Čechama a Norskem, ale takže dělám hodne i video ako konzultací, ale samozrejme bodywork děláme ako osobne. No, teď teda to bude trošku náročný, protože jsem dostala jako dohodu i v Londýně, takže jsme začínám jít do Londýna na podzim. Paráda. Tak je to jako masakr, ale přesně, no, buď na Facebooku, určitě mi napište, nějak se domluvíme, nebo mám stejnojmenej webovou stránku Daniela Torp, T-O-R-P, normálně česky, tak jak slyšíte. No a no, a to je všechno. Super. A ešte za mňa chcem povedať, že ja som veľmi, veľmi šťastná. Toto je na nejaký čas moje také posledné coachingové vysielanie, lebo niečo sa varí, niečo tuto vytváram, taký nový projekt. Takže keď budem tak na nejaký čas tíško, tak som nezmizla, som stále tu, pracujem a stále ľúbim to, čo ma baví, stále som s vami, žienky, stále vás podporujem, len budem tak akože trošičku v úzadí, lebo spúšťam taký nový projekt, takže kľudne mi píšte naďalej, ja som tu pre vás. Danielka, ďakujem veľmi pekne, naozaj z celého srdca za tvoj čas, lebo sme to, naozaj som šťastná, že sme to takto dali aj technicky nakoniec. No a prajem vám všetkým, majte teda nám všetkým krásny zvyšok leta, užijme si to a nezabúdajme na to teda, že tak ako to Daniela predtým povedala, že muži, ženy, sme všetci ľudské bytosti. Niekedy sa zdá, že sme takí iní nejakí, ale v podstate všetkým nám ide o to isté. Všetci chceme byť rešpektovaní, ľúbení, milovaní. Všetci chceme to isté v podstate. Takže pamätajme na to, keď ten chlap príde domov. A naozaj, ako Daniela hovorila tú vzácnu radu, hej, že spýtajme sa, že čo potrebuješ. To je taká krásna formulka. Ja si toto naozaj beriem zo sebou, lebo úplne vidím, že ako to môže krásne fungovať, keď sa to tam nejako viac zaradí do toho vzťahu. Ďakujem veľmi pekne, ahojte, krásny deň. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj moja, ahoj, papa.